šiknuť si kočičí, dámy a pánové. Když se to stalo pravidle. Honzi, Luky, Míša. Všimněte si těch malých ocásků. Ty nejsi kočka, Luky, ty jsi totiž tygr. Kluci kočičí, věcička má 7 minut. Nebo vás nechci. Dámy a pánové, zatleskáme této trojici úžasných kocourů. Kluci nejsou vykastrovaní, to jenom pro informaci pro přítomné dámy. A kluci si opět vezmou zase svou kasičku a opět půjdou, nebo vojí mají stále v ruce, půjdou mezi vás a vy, přátelé, udělejte ten dobrý skutek, že opravdu kluci předvedou cokoliv, co po nich budete chtít, a za jakýkoliv obnos ukážou vám svůj ocásek, ukážou vám svůj jazyček mlsný, zatančí, udělají kočičí hřbet, udělají cokoliv, ale každopádně vy, když jim tam přispějete, tak uděláte dobrou věc, protože veškerá hotovost a obnos půjde na kočičí útulek Petronila. V tuto chvíli, dámy a pánové, máme tady takový vstup do naší přestávky, než se podíváme na další úžasný druhý módní stůl, kdy uvidíme opět letní outfity na denní nošení, tak tady máme jednu takovou záležitost, dámy a pánové. Já to tady v tuto chvíli si v rychlosti dohledám a není to nic jiného, než svetříky, které v tuto chvíli uvidíte, které jsou pletené. Jak už jsme tady zmínili, když chceme udělat dobrou věc, tak dáváme prostor šikovným rukám. A v tuto chvíli to jsou šikovné ruce, opět kadaňské. A je to paní Petra, která nám předvede něco ze svého pletařského a háčkovského umění. Dámy a pánové, pojďme si v tuto chvíli užít kratičkou. Ale o to zajímavější záležitost, kdy se můžete podívat na záležitosti, kdy Péťa plete a háčkuje od svetru po šaty, šátky, čepičky, jak pro miminka, i velké děti a dospěláky, a používá pouze tomu kvalitní materiál. Takže v tuto chvíli, dámy a pánové, uháčkované, upletené svetříky v našem prvním vstupu. Peťule to dělá pro radost a je toho opravdu spousty, co by ještě chtěla udělat. Tady si můžete všimnout, že i upletené, uháčkované věci můžou být moderní a to. Jinak určitě najdete veškerý kontakt na Facebooku. Jsou to originály. Nikdy, přátelé, nenajdete druhou věc stejnou. Takže kdokoliv z vás by chtěl poradit a nějakým způsobem namotivovat k tomu, jak správně a dobře háčkovat a plec, obrátíme se na naši úžasnou paní Petru, kdy opravdu dá se plec a háčkovat úplně moderně. Děvčata nejsou modelky, jsou to, jak říkají o sobě, jsou ženy všichni